nepochybuji o tom, že ten hoch je potomek Anakina Skywalkera. Nevyhnutelné se blíží. Vědět chci, co pohledáváš tu? Někoho hledá. Generále, musím odletět. Je na mě vypsána odměna. A boj za svobodu si žádá oběti. Právě jsem uzavřel dohodu, že nás navždy zbaví hrozby Imperia. Nejtemnější díl vesmírné ságy. Oni zemřou, stále v pohybu je budoucnost. Star Wars Epizoda 5 Imperium vrací úder. V úterý večer na Nova Cinema.